Takže zdravím vás lidi, dneska udělám challenge s moukou. Jakože prostě sním jednu takovou lžičku mouky a zapiju to takovou vodou. Mouka je tu. Polohrubá mouka a dělám to jen tak, i když vím, že už to lepí, bo jsem jednu video dělal a nějak to nevyšlo. What the hell? A já to zkusím vlastně nevyplivnout a jenom to sníst, no. Nic jakože nevytentnout. To je ta mouka, kurva. Abyste věděli, no. Jak vypadá mouka, kdyby někdo nevěděl. Nebudu si to brát úplně vrchovaté, kurva. Jde prostě jenom o to, abych to nevyplivl. Nejde o to, kolik toho je, ty vole. Je to hrozný. A budu to mít nad tím tu hubu, ať kdyby náhodou. Takže je toho tolik teda. 3, 2, 1, teď. Už jsem udělal těsto hubeno. To bude jako když je samozřejmě, to zapiju samozřejmě, ne. Takže snězeno. Řekněte. Snězeno. Doufám, že se mi tam nevytvoří koláč, vole. Ještě jsme nějaké ty ovoce a hlaví se koláč, ne? Dobrá, no. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Kurva, a to není moc dlouhé. A já půjdu, no. Takže zatím a u dalšího videa s tím olejem, no. To nevím, kdy udělám, bo nějak nemáme olej, a nechce se mi to koupit. Tak až to máme koupil, jak pak to udělám. Takže zatím, čuste. We'll be right back.